Ahoj. Ahoj. A máme tady závěrečný díl o cestě k naší zelené kartě. Jdem na to. Že v minulém díle jsme nakousli, že jsme žádali o zelenou kartu přes zaměstnavatele. Respektive zaměstnavatel žádal o naší, o moji zelenou kartu, ne my. Přesně tak. Takže kde začít? Jak už jsme říkali, naše E2 víza nám nevyšly a proto jsme začali hledat tu jinou cestu. V minulém díle jsme i zmiňovali návštěvu imigračního právníka, ten nám právě řekl, že jediná šance pro nás je, že si najdeme zaměstnavatele. To v tu chvíli, kdy on to řekl, bylo pro nás obrovský jakoby sci-fi, protože jsme vlastně nevěděli, jako kdo by. Říkali jsme si, jako to je další cesta nemožná. K našemu dosaženému vzdělání mi tohleto přišlo, ta cesta zelený kartě před zaměstnavatelem, taky trošičku jakoby nedostižitelná. Je nejjednodušší získat zelenou kartu před zaměstnavatele, pokud máte vysokoškolský titul. Prostě čím větší titul, tím větší šance získat zelenou kartu. Tak a pojďme teda na tu zelenou kartu a do jaký kategorie jsem já teda spadal. Já jsem teda spadal v tohle v tom do kategorie 3, což jsou kvalifikovaní pracovníci, odborníci nebo jiný pracovníci. Tam je předpoklad to, že já budu schopen dělat tu práci, budu na ní mít dostatečnou kvalifikaci a budu moc prokázat, že mám aspoň dvouletou praxi v tom oboru. Jak už jsem zmiňoval v tom minulém díle, tak to byla pozice household manager. Každopádně, abyste si to trochu představili, kde jsem pracoval, hodíme vám tam několik fotek. A já vám to řeknu. Správce domu, správce shopu, správce šatny, správce aut, správce zahrady, čistič bazénu. Takže jak už jsme řekli, zkrátka holka pro všechno okolo domu. A tak. Co si pán domu přeje. Údržbář. Takže tímhle, že Ráďa splnil všechny pracovní podmínky, měl pracovní povolení, měl práci a žádalo se o zelenou kartu, právnička nám řekla, pokud neporušíme nějaký zákon, tak už máme zelenou kartu v kapse. A co se nestalo? Jeli jsme na dovolenou do Vegas. Měli jsme radost. A utratili jsme ve Vegas všechny peníze. Neříkali, už bude jenom všechno dobrý. Ne, jeli jsme do Vegas. Dovolenou jsme si strašně užili a byli jsme strašně šťastní. Ani ne po měsíci jsem objevila dopis ve schránce. Ten dopis, totálně nás to... se zhroutila, protože oba. Všichni. Dopis říkal, že všechno bylo zastavené. Že všechno, co nám doteď schválili, je zrušeno. Pracovní povolení a že do 33 dnů máme opustit Spojené státy. A nám se zhroutil život. Aspoň mě totálně. Ano, to bylo jako ta noc potom, co jsme obdrželi ten dopis, tak... To byla asi jedna z nejhorších nocí, co jsme tady v Americe měli. Už jsme si tady zařídili svůj život, už jsme mysleli, že tady máme domov. No, každopádně... Zkrátka po těch osmi letech už jsme si mysleli, že tohle je, to všechno za náma. Je za náma a že už čekáme jenom na ten poslední krok. A tahle rána nás dostala na kolena. A ještě se k tomu vrátím, protože celý týhletý věci tomu dopisu o zamítnutí té pozice, toho pracovního povolení, té žádosti o zelenou kartu, předcházel dopis, imigrační úřad chtěl vidět, že já opravdu pracuju pro tu firmu, že opravdu dělám to, co dělám. Já nevím, my jsme to konzultovali jakoby s tou právničkou, kterou to měla na starosti. A ona napsala tému imigračnímu úřadu dopis, kde to všechno
jakoby vysvětlila a na základě tohohle toho dopisu to všechno zamítli. Ona vysvětlila vlastně, ona napsala dopis a vysvětlila tam, že všechny tyhle dokumenty už vlastně zasílala. Zasílali, no, a že jakoby ta práce opravdu existuje, no oni to každopádně zamítli. Na její obhajobu musím říct, že ona se do toho opravdu zakousla. Řekla, že v žádném případě neopouštějte Spojené státy, což my už jsme v hlavách měli, jak se stěhujeme. Mě okamžitě poslali znovu tedy úplně všechny papíry, které už jednou zaslali. Nám přišel dopis, že znova musíme projít všema těma kontrolama, otisky prstů a zdravotní kontrolu. Nakonec otisky prstů nechtěli, zdravotní kontrolu akceptovali z minula. Před vzdání nám přišel e-mail od právničky a tam bylo napsáno: Congratulations, máte zelenou kartu. My jsme tomu absolutně nevěřili. Divili jsme se, co nám to právnička posílá, jestli se přeťukla, nebo protože nic jiného tam nebylo. Jenom gratulace k zelené kartě a její podpis. A teď jsme nevěděli, co si máme myslet. My jsme se neradovali. My jsme byli úplně zmatený. Prostě my jsme tomu nevěřili. No a byla sobota, takže jsme nechtěli právničce hned volat, když jsme otevřeli oči a narazili na tenhle e-mail. Ale bylo snad 8:10 nebo ani ne 8:30 a ona nám volala. To samý nám řekla i do telefonu, že nám gratuluje k zelený kartě. Happy Thanksgiving, máte green card. Protože to byl víkend před Thanksgivingem. No každopádně to bylo velký. Po 9 letech práce a hromady přešlapů a zakopnutí jsme konečně se dobrali k zelený kartě. Bylo to prostě super. Je zajímavý, že Loli a Věrky zelená karta nám přišla poštou a moje zelená karta, která byla žádaná jako... Protože to bylo žádaný na moje jméno, pro mě zelená karta, tak jsem si musel jít vyzvednout do Atlantic právničce, do kanceláře. No zkrátka bych to shrnula, protože už trochu můžu. Byl to neuvěřitelný den, který prostě byl plný slz radosti. Ano, bylo to náročný. A takže zelenou kartu jsme získali přes zaměstnavatele, takže i pro obyčejného vyučeného kluka nebo holku je prostě ta možnost získat zelenou kartu přes zaměstnavatele. Nic není nemožný. Je to trošku náročný a je to hlavně asi o štěstí, ale tomu štěstí se někdy musí trochu... Naproti. Tak jo, takže to jsme asi vyčerpali celý tohleto téma o zelené kartě. Ještě, jak jsem sliboval i minule, připravím ten díl, který bude jenom zaměřený na tuhletu žádost, abych to trošku popsal víc dopodrobna. Co k tomu bylo potřeba? Bude to takový nudnější video, tohle to bylo plný slz, takže to věřím, že se vám bude víc líbit. Bowie si ho taky užil. Každopádně naše cesta tady v Americe nekončí, protože život je jednou nahoře, jednou dole, takže... Skončila pouze cesta k zelený kartě a konečně jsme vám řekli, jak jsme tu naší dostali. Takže nevěřící Tomášové, který nevěřili, že vůbec zelenou kartu máme, tak tohle je ten náš závěr. A dokonce jsme byli už i v Čechách. Máme o tom i video, kdy jsme byli v Čechách se zelenou kartou. A bylo to taky příjemné překvapení na letišti, když jsme se vraceli. Do Ameriky. Tak jsme šli rovnou do fronty pro americký občany. A držitele zelených karet a řekli nám welcome home. Teď už nás čeká jenom cesta za občanstvím. Máme zelenou kartu jeden rok. A takže nám zbývá ještě 4 roky, než si budeme moct zažádat o americký občanství. Aby jsme dostali pas. Americký. Takže pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Taky odběr a zvonec nakonec, aby vám naše videa neutíkaly. Komentujte naše videa. Každopádně se radujte z maličkostí. Protože to je hrozně moc důležitý. Uvidíme se v dalším videu. Čabas. Mějte se pohádkově. Čauky.